Tak, hoši, dobré ráno, dobré odpoledne, nebo dobrý večer, nevím, kde se koukáte. Dneska je pátek, máte za sebou školu a před sebou buď výlet do Štěchovic, anebo do Petrovic. Já nevím, kam tentokrát pojedete. Tak když pojedete sem, tak bychom si mohli přes víkend natočit nějaký společný díl, kdybyste hráli konečně vy a něco tady postavili pořádnýho. No a když pojedete do Petrovic, tak to nevadí, tak se uvidíme později a já vám zase tady něco udělám. Tak, ale co bychom si mohli udělat? Já bych byl pro, třeba tady, no už nám tady zase spí houmelesák, že třeba tady bychom mohli udělat jako vchod, tam postavit takovou místnost a udělali bychom si tam skladiště. Co? To by mohlo být v pohodě, ne? Budeme potřebovat teda hromady dřeva. Asi mít nebudeme, ale můžeme to rozjet, tu stavbu. Dáme si nějaký kameny, se nám budou hodit. Nějaký dubový prkno. Jo, my nemáme zase žádný světýlka, kluci. To je tragédie s těma světýlkama teda. Kurník si uděláme. To se zase třeba vyprší. Máme stak. Tak to je v pohodě, to nám zatím stačí. No a uděláme si i nějakou bednu, aby jsme měli nějaký měřítko. To jednou, takhle po druhý. Tak a tři. Tak jednou, po druhý. Šups. No, ale bylo nám málo dřeva. Tak se půjdeme vyspat, ať tady přestane pršet. Nepřestalo, a jo, přestalo. No, já bych to postavil, já bych pokračoval takhle sem. Jo, ale to nevíde, to bychom museli až takhle, jasně. Takže tohle to uděláme takhle, tady dáme dříví. A když vlastně si pak vejde, tak tady bude bedna. Tady bude chodbička. A tady budou dvě bedny. Jedna druhá, takže tady chceme stěnu. Dáme do spoda kámen. A tady budou dvě bedny, tady stěna. Aha, a už kámen nemáme, ani tak to nám to teda nevyšlo, hoši, nevadí, ale dřevo máme, kámen natěžíme, všechno bude. Jenom takhle pro kámen nepůjdu, tak zase půjdeme do dolů, tak si to tam budeme kopat, tak nám to bude přibývat, no. Tak. No, uvidíme, jak to bude vypadat. Tak dům kousek prodloužíme o kousíček. Už nám to tady okukujou, co se tady bude dít. Nějaká hlína by se shodila, aby jsme si to tady ještě zarovnali, protože máme jednu, druhou, třetí, čtvrtou, pátou. I když to by mohlo stačit. Nahoru to budou 3, to je 15, 15 to je 30 beden. To je v pohodě. To je v pohodě. A já i tady sám to spojilo, takže tohle to asi pokácet úplně bude. Tam bude furt držet. Budeme muset pak umlátit.
aby se to nedotýkalo. Tak, kamarádi. No jsem zvědavý, co tady budete chtít postavit, co tady postavíte. Žůlu nepotřebujeme. Na tropickýho taky ne, ale teď jsme si tady nakopali nějaký dříví. Tak, tady taky nemáme teda. Andezit ne. Tady kamení, super. Můžeme pokračovat. Ale tu hlínu nemáme, dobrý, ta bude později. Tohle můžeme dát nahoru, tak. Čup, čup, čup. 1, 2, 3, 4, 5. Tady zahneme. Tak. Tady dáme dřevo. Akorát, že 1, 2, 3, 10. Tady teda asi okna dělat nebudeme, protože tady budou všude bedny. Okno bychom vlastně mohli nechat tady. Tady, ne, tady budou bedničky. Podlahu teda taky asi uděláme dřevěnou nejdřív. Tak si s tím můžeme vyhrát. Třeba vy něco vymyslíte. To tady předěláte. To by bylo fajn. My nebudeme mít na podlahu. Tady to můžeme vykopnout. Tady si uděláme chod. To dáme hned ty dřevěný. Jo, tak to tak vypadá, že je tady chyba. Jasně. No je tu chyba. Takhle. Jasně. Tak, tady si můžeme, myslím, že skoro ještě máme. Tady. Paráda. No super. Super, paráda. No, takhle si tady vyskládáme bedny. A bude to. Dáme si sem i na crafting table, ten si dáme asi na zem, nebo tady ho postavíme. Když jsme tady si chtěli něco vždycky stuknout. Sami tu pícku bychom se mohli dát. Jo. To máme tam. To nám to těsně nevyšlo. Ale dobrý. Čup. Super. Tak to bude naše skladiště, kluci. No, a teď na dřevo, na kameny, na všechno potřebujeme. To bychom mohli zasadit.
No, nepotřebujeme, máme zase jenom jedno světlo. Jak to? Nedá. To je šílený. Dítě tady mám 64. Vaši, vy mi taky nic neporadíte. To je šílený. Takhle při pátku. Máte za sebou celý školní týden. To je paráda, co? To je paráda. Tak budeme pokácet pár stromů, protože dřevo se nám vyloženě bude hodit. Dá. No, aspoň se to tady propustí a pak se to tady zase posádíme, jak se nám bude líbit a i stromy, co se nám budou líbit. A budeme to potřebovat co nejrychleji vlastně jako oplotit, no. Aby jsme pak měli klid a mohli klidně kopat v dole a nebát se, že přijde noc, že nám to tady vymlátějí. Kluci, nebo byste ten plot mohli udělat vy. A takhle připravím dříví. Vymyslet nějakou pěknou ohradu. Tohle duba necháme. Pomyslím, že to je dub. Ten velký. Tady třeba přitom ještě narazíme na nějaký bajskinky. Tohle jsem neměl kopat. Tak s tím se vypořádáme. Jasný. Vajíčko. Slepičky taky někde uděláme. Asi jak budeme mít dost vajíček, takhle no. Se nám pak z toho nějaký dropnou kuřátka. To zase přichází noc. Marečku. Lukášku. Přichází noc. To nám ale nevadí. My jsme v pohodě. To přesně ty malé díry, které bychom měli potom zadělat. Teď se nám tady běhá, ten už spí. 64, boom, 64, boom, 8 beden, 64, boom, 8 beden. Paráda. Si to tady nadáme. Si to teď takhle potřebovat hned nebudeme. Aha. Můžu udělat i takhle samostatně, víte? Ne. Se otočí holka. Takhle. Rozeberem zeď a padne mi tam, to asi nepůjde, no. Nevadí. Tohle je dobrý. Dáme si sem framey, aby jsme věděli, co v čem máme. A pohoda. Tak, týpku, pustíš mě? Dobrou. Takže máme další den.
My máme furt pátek. Blázni mají svátek. Tady se možná kouká i náš kamarád z Liberce, tak zdravíme Filipka. Zdravíme Filipka do Liberce a až se nám to tady rozfunguje trošičku, tak si ho třeba taky pozveme do hry. Že nám tady taky Filipek mohl něco postavit. Co, Filo, to by se ti líbilo, ne? Nám jo? Tak. Co dál, hoši? Tu střechu nějakou, že jo? Máme tady dříví, máme, takže si zatím uděláme takhle jenom dřevěnou. Aha, dobře. A hop. Čičina nám tady kňourá někde. Jo, krávy máme. Jo, kyblík si musíme, hoši, udělat. No jo, teď my nemáme ještě kyblík. Kyblík je strašně důležitá věc přece. Aby jsme měli vodu, kdyby jsme potkali lávu. Nebo cokoliv, že jo, ono se to hodí. Tada, a nebude na nás pršet už. Super. Možná, ale na to asi nemáme sklo. Protože to jsem asi všechno. No, na to potřebujeme kostky, to nemáme, takže tady jsme potřebovali písku, máme jenom 5. Tak si ho dáme vypálit. To nám udělá 5 kostek. Ale toho bude kousek víc. No, budeme potřebovat kousek víc. A to jezírko je tyčina bílá. Čaučičo. Tady ne. Tady si dveře, vytráž. Tak. Jedeme. Tady zase pobírám, tady si pozbíráme aspoň tyhle ty věcičky. Sice jablíčka by se hodily možná trošku víc. Kde máme to jezero s tím pískem? Tady máme dířnu. Někde tady někde bylo. No už aby jsme se tady pořádně zabydleli a věděli, kde co máme. Tak dáme. No měli bychom zase přijít lesenem a nakrmit tady kravičky. Sugarcany. Tak si aspoň sklidíme. No, ještě to mohlo počkat, ale když už tady jsme, ne, duba nechceme, chceme sazeničky. Tak. Aha. Aha. Myslím, že to vyjde ještě dál.
uděláme si stack, ať máme zásobu, když už tam budeme mít místo. Kousek. To nechci jít do hloubky. Nevadí. 60 je taky dost. Tak co, pane zahradník? Dva 20 mrkvíček smaragd. No, to jste teda pěkný vydřiduch. No, tohle to jsou přesně ty místa, kdybych měl hlínu, tak to tady opravím. Tady osvětlení v půlce. Co to jaký zahradníčí šel, tenhle ten strom. Už tady dávno být neměl. No, tady taky přesně, tady by to mělo být zadělaný. Tady taky tak nějak. Uši, cestička. Tady by tomu slušely schůdky. Tady připravíme na ty schůdky. Jak to? Dobré, ne? Ty kytky. Tady rovnou vyhážem. Jsme takhle mohli sbírat kytičky postupně. Sázet si je někde. Třeba tady. Udělat si tady sbírku. Co to máme tady? Chrpa, vlčímák, pampelička a tohleto. Huston je modrá. Huston je... Nevím, co je za kytičku. Ta Nelka by nám určitě řekla. Tady už je nejdruh není. Tak zase musíme jít tam. Dobrá, tak co dál, kluci? Malinku budeme končit. Já už se na vás moc těším. Už abyste přijeli. No a příště asi zase půjdeme do dolů, no. Světilka máme, železný krumpáč máme, bychom si mohli udělat ještě jeden. A radši i meč, protože sekera nám dochází. Aby jsme měli zase nějaký materiály a třeba už konečně narazíme taky na naše první diamanty. Uvidíme, kdy to přijde. Jinak tady tohle toho všeho máme zatím dost. Kameny.
Tady přichází noc, tak už si jde lehnout. Tak to je akorát to tady ukončit, co kamarádi. Budeme mít přípravu na další den. Takže přes víkend maximálně vždycky si uděláme třeba spolu nějaký speciál, jinak přes víkend si dáme klídek. Týdnu zase pojedeme tyhle ty díly. No dobrá, hoši. Takže doma pozdravujte. A uvidíme se. Čau, vejš.